A nyní pojďme provést to uteplení u klasických včelstev tady. Takže máme tady plechovou střechu, máme tady víko, jo, a nemáme tady dokonce ani igelit, který nám teďka teda nechybí, jo. Ale co tady? Buď toto krmítko, jestli máte od nás vlastně krmítko, tak můžete ponechat na vrchu. No, vidíte, tady jsou pěkně udělaný. 2+2, jo, ty včelstva úplně v pohodě, jo. A teďka bohužel tady vlastně je plno těch včel, jo. Proto, krásně vidět, za A, vidíte to, jak jsou prostě protivní, jak jsou pod stropem, jo, ještě k tomu mají bodavý, jo. Takže varianta 1, s krmítkem ponechaným, nebudu je oklepávat, nebudu s nima nic dělat. Otevřu izolátor, mají tam teda 2 cm jenom toho zateplení. Mají tam teda zateplený pak ten prostor nad tím, ale není to žádná hitparáda, ale nebudu se s nima prostě hádat. Jo? Zkusíme tady s těma to se pohádat. Tak, s těma toto půjde snad. Jo, snad to půjde. Takže zvednu. Pofoukám. Jo, zvednu, pofoukám. Zaklepu. Jo, čímž odpadnou. Jo. Ještě by bylo lepší tam klepat, až se vypustí ta matka. Vůbec nemá cenu do nich lozit. Jo. Opravdu u těch silnějších včelstev. Jo, nemá cenu vůbec do nich lozit. Jo, a zase bez folie. Jo, 50. Jo. Na to teprve, když jsou na klasických stanovištích, vracím tady tohle krmítko jako zpátky, jo? A na to dám tu plechovou střechu. A nebo ta úplně nejsprávnější varianta, krmítko beru, dávám ho bokem, jo? A dávám plechovou střechu z vedlejšího úlu. Jo, takže je vlastně to nízký stropový kodno a na něm plechová střecha s 4 cm plastu. Tak, jdeme na další. Takže toto je jediné, co já vlastně dělám tady v této době. Jo, jsou tady ty krmítka, ty si poskládáme tady vedle. Tady trošičku mám strach. Jo, ty izolátory na té třetí jsou opravdu pro ty silnější. Tady na zahradě, ale jo, jsou tam, jsou pěkný. Jo. Takže tady, no to je bez problému, když oni udělají tohle, vidíte, že tady nejsou mrtví včely dole, možná tady najdou i tu matku, trošičku se tady tetelí, celkem solidně ty včelky, ale opravdu v těch izolátorech najít matku, to je sci-fi, jo, ale dole není žádná mrtvá včelka, nic. Jo, takže necháme být, dole sedí krásně, oni sedí do spodního nádstavku. Jo, já mám ty včely prostě dole. Jo, a já jsem za to rád, já jsem to tak dělal, aby to tak bylo. Jo, a teď je pozvu k tomu vrchu. Jo, takže oni začnou plodovat ne na suchých plástech, ale opravdu na krásných plástech, ve kterých je dostatek zásob. Jo, tak. Tady tento igelit nám chyběl. Tady si myslím, tak ho tam zase vrátíme. Takhle. Takže zateplení z vrchu, jasný. Zateplení ze spoda, tady je, jo, toto už jsou jako včelstvíčka, sice tady na stanovišti jako firemním, ale prostě jsou to včelstvíčka, takže už jim nic jako kdyby nechybí. Jo, tak. Tak, no, vidíte? Takhle vypadají včelstva, které jsou jako pod tím teplým stropem a opravdu si přišla na vrch. Proč si přišla dřív na vrch? Proč všichni na těch 24kách máte takovýhle včely? No, protože máte z vrchu teplo a máte jenom 24. A radši budu pod teplým stropem, než někde přelízat mezi rámkový mezery. Jo? Nebudu přelízat mezi rámkový mezery. Tak, vidíte izolátor chmary ve dvou nástavkovým včelstvu. Jako není tady co řešit. Jo, tady není vůbec co řešit. Já se mrknu, Patrik nám donesl další nástavky. Výborný. Tak. Oťuknu. Jo, jisté mezery krmítkové. To vypadne, ty včelky. Jo. A
zase bez folie, folii dám navrch. Jo, a takhle já můžu včelařit de facto opravdu všechny dny, kdy je škaredě, jo, jako kdyby. Jo, může být klidně škaredě, protože jako nic hroznýho se neděje. Jo, vidíte, že ta manipulace prostě, i když bude plus 5, plus 6, jo, vůbec nic se neděje. A nyní pojďme uteplit oddělky, jo, ty plemenáčkový, jsou to, jak říkám, červencový, je to spíš i záloha matek, ale tady na zahradě, a tyhle jsou pěkný, tady tuším, že jsem mlasky vlastně vypustil dřív, někde jsem ani nedával, takže ani tady nepoznám, teda jestli byla izolovaná nebo nebyla. Váhově perfektní, jo, úplně perfektně dokrmený, vysoká střecha pryč, jo, a mám vlastně tady ty nízké střechy, jo, nepolezem tam dovnitř, prostě ploduje se tam, jo, a jenom posuneme tady ty očka a zaklapneme, jo, zase, kdo by chtěl být ještě dokonalejší, jakože jsme to dělali třeba na sadu, jo, tak prostě jsme tam dávali i igelity, jo, aby to líp těsnilo, jako kdyby, jo. Pojďme na další, takže zase paráda, jo, tyhle se povedly, byť je to teda 24, většinou na té 24 to mám horší, jo, než na té 34, ale tyhle jsou opravdu pěkný. Však už jste je několikrát viděli, takže vidíte, tohle budou krásný, doslova včelstva, jo, takže ještě kousíček a je to ještě zezadu. Tak, další je klasika, tuším, matně si vzpomínám, že tady, prosím vás, ano, a vidíte to. Krásně se oteplilo a oni vlastně vylezli už do toho horního nástavku. Patričku, dones nám prosím tě trout, jo, ať si doplním do dymáku, kyblík, jo. Takže tady krásně vidíte, jak oni vylezou navrch, jo, a tady nás to teďka bude čekat trošičku složitějc, protože mnozí z vás si vzpomínají, a já také, že máme izolátor ve spodním nástavku. Takže tady je plno včel, tady je taky plno včel, jo, matka v izolátoru, jo, já si doplním, matka je tam v izolátoru a tu ten izolátor lze, já vás to učím pak na přednáškách, že lze vlastně matku v tom izolátoru mít ve spodním i v horním nástavku. V horním jste viděli vedle, tady jsme se to učili, protože tohle jsme dělali spolu, kdo si vzpomene na kurzy, tak si vzpomene, že jsme to tady spolu na podzim, na kurzech přímo, každý kurz měl jedno stanoviště, jo, jedno tohle, takže jsme to spolu dělali. A teďka nemůže se ta matka, není to efektivní, vypustit prostě dole. Jo. Je dobrý, když se provede to prohození, jo, a vypustí se u vrchu. Jo. Takže já rozhodně budu provádět prohození, jo, a vypouštění vatky vlastně na vrchu. Jo. Takže proto, a za B, je to tady suchý, jo, a je lepší vlastně ten nástavek dát nahoru, doplnit zásobama. Jo? Další variantou je, že se to nechá vypustit opravdu tady, jak kdo myslí, jo? Vypustím tady a ona půjde klást sem, ale nebude tam klást jen tak, ona začne dole, protože tady, když se podíváte vlastně na ten zásobní nástavek ze spodu, tak prosím nás do něho, kde tady máte zavíčkovaný zásoby, tam prosím nás klást nepůjde. Jo, že bychom si jako řekli, tak já jako ju vypustím dole a ona prostě vyjde navrch a bude klást jako. Protože když nám začne klást tady, tak oni budou muset zahřívat v tom spodním nástavku, musí zahřívat vlastně všecko ze spoda, z hora, z boku a tak dál. Což je prostě blbě. Takže, tak jak jsem uvedl, zásoby dolů, vezmu si tady odsuď, protože mám málo zásob na vrchu a už vidíte, jak je to složitý. Prostě zimování na dvou bednách je vždycky složitější, jo? A nebo to nechat být, samozřejmě, jako já to respektuji, jo? Můžete to klidně nechat být, vůbec nic se neděje, jo? Dám tam zase zpátky tady ty suchý,
Jo, tady mám zásobní, zásobní, jako nějaký zásoby tu jsou. Jo, to zase jako ano, jo. Ale není to ono. Jo, přidám to tady. A tím, že máme jenom těch mých, tady bylo 7 a 7 nebo 8 a 8, tak si můžu manipulovat, jak potřebuji. Jo, ještě jeden tam přidám, protože jich mám tady moc na vrchu. Takhle zavřu. Jo, a ten izolátor tady, jo, budeme muset vypustit jak? Ručně. Protože do 24 víte, že se nevleze do horního nástavku, aniž by dole byla mezírka. Takže buď znova rozdělat, jo, znova rozdělat, nechat si na tu mezírku, a nebo zkrátka a dobře. A vidíte už krásně, jak oni by nalezli do toho horního nástavku, ve kterém byly teda zásoby, nalezli by do něho, no tak ta matka by zařvala. Jo, kdybych teďka vlastně nezačal vypouštět, vlastně to teplo je dostalo pod ten strop, a znova jsme u té rizikovosti, že buď do toho zásobního nástavku natvrdo dá ten izolátor, ale v čase opravdu ten Chmara to popisuje jako dvoufázové vkládání izolátoru Chmary. Je to v té publikaci, budeme se o tom bavit zase na těch kurzech, co budou určitě. Jinak mimo jiné, když jsem si teda takhle vzpomněl, tak máme, a dneska to budu vlastně dávat na web, na březen kolem 20. poslední sobotu, ne, pátek sobotu v dubnu a poslední zase pátek sobotu v červnu, tak jsem na Arkádu nahlásil kurzy, protože už nemusíte být rozdělení na ty očkovaný, neočkovaný, papírový vyšetření za 1000 korun, za 800 a tak dále. Takže už jsme konečně v normálním stavu. Tak, jak jsem sliboval, přijdou termíny a určitě vám na dalším YouTube dáme ještě konkrétnější pozvánku. Jinak, když jste u toho a chcete víc proniknout do tady všech těch tajů, tak vás srdečně zvu teďka na pátek 18. na 16 hodin do Nasavrk. Bude to 4-hodinovka, budu tam vlastně mít celý 4 hodiny, jo, 4 hodiny přednášení o předjaří a jaru. Probereme to podrobně ve vysokých, v kombinovaných, včetně optimalizovaného. Takže srdečně zdravím, dojeďte, kdo co chce objednávky, naberte si objednávky, jo, dovezu, přijedu velkým autem, výdej bude v 15 hodin. Jo, už v 15 hodin, protože v 16 začínám já přednášet. Tak, tolik odbočka, vraťme se zpátky do toho včelstva. Tady jsou dva takový míň, jo, zásobní, tam necháme, úplně bez problémů. Kdo chce, kdo by chtěl optimalizovat, bude optimalizovat na 4. Jo, 24 se začíná na 4, takže to by byla optimalizace. Jo. Kdo by chtěl jenom komorovat, určí si počet sám. Uvědomme si, že většina včel nám nalezla, úplně se ztratila tady odsud a nalezla nám do toho horního nástavku. Jo. Takže, tady se podíváme, doufám, že teda máme tady matku. Už oni začíná mít i strach, abych se přiznal. Vždycky je dobrý si to dát na ten igelit. Zase, proč vedle chodím na ten igelit? No, protože z toho igelitu zase ty včely velice dobře nametu do toho úlu. Jo? Takže matka tam je, krásná, značená, ale jak by se ty včely odstěhovaly z toho spodního nástavku do toho horního a jak se odstěhovaly, tak by ta matka pro ně přestala existovat. Jo? Takže pozor na to. Jo? A jak říkám, dvounáctavkový na vlastní nebezpečí. Jo, já jsem to tady na několika ukázal, že to jde, jo, ale je potřeba to sledovat. Tady už samozřejmě můžeme nechat igelit, že jo, a vlastně vrátit střechu. Jo. S tím, že prosím vás znova opakuji, zejména všichni ti, co mají zaklíckovaný, vypouští a tak dále, o jakýmkoliv podněcování vůbec není řeč. Teď se pouze řeší oddělky. Kdybychom tady našli, třeba najdeme nějaký, kde by bylo málo zásob, dám jedno api happy. Jo? Glicidový těsto, fruktóza, lepší stravitelnost než kvasnicový nebo čistě sacharózový těsta, jako apifonda. Jo? Teďka je nejlepší z hlediska stravitelnosti, jo? Ta api happy, protože je tam glukózo-fruktózový základ a teprve k němu vlastně je přimíchaná trošička sacharózy. Takže pojďme na další. Jo, tady taky krásně sedí.
Jo, ale pořád vidíte, jak jsou jako kdyby takový neživý, jo? Jo, zateplíme a za chvílečku se podíváme na oddělky, které už jsme zateplili před 2 dny, jo, nebo 3. Jo, už jsem začal, jak se začalo být, jako kdyby, že bude ten prolet, tak já už jsem samozřejmě zateploval, protože já opravdu těch 800-900 včelstev, co teďka mám, tak já to nestihnu jako zateplit ani za 2 dny, ani za 3 dny, ani za týden, jako já prostě to dělám tak nějak, jak vidím, že by to bylo efektivní, jo. Takže krásný, tady jsou nádherný oddělky, jo, a vyměníme střechu a zvážíme akorát, jak jsem říkal, jo. No, ale jo, paráda, jo. A za ty 2 týdny, jak bude počasí, viděli jste, že ty za 2 týdny tam jsou 8, 9, jo, tak za 2, za 3 týdny budeme kontrolovat, jak kladou ty matky, jo, ty vyběhly z těch izolátorů, no a tehdy už jako bude dobrý je podpořit, ne podnítit, ale podpořit v tom, že třeba nemají tak dobrý prostě stimul, a bude třeba fajn je podpořit. Tak, tady taky. Jo, to už jsou normální včelstva. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 uliček. Jo, tady nemá se vůbec cenu o čemkoliv bavit. Jo, tady se jenom prostě otevře. Jo, tady ten můj patent. Jo, vrátí se to zpátky. Ani oklepávat je nebudu na té váze. Nic neřeším. Vracím. Jo. Jinak, přátelé, v neděli zase v tom Těšíně, jak jsem byl na přednášce, sledujte, protože budou tam ještě 2 přednášky letos. Je tam nádherná knihovna. Pepa Baron udělal prostě senzační akci. Tak bude to pátek vždycky, jo, bude to všední den. Tak tam byl krásný kolega z Hranic na Moravě. Mi poskytl možnost grafu na váze. Včely i v Hranicích na Moravě jednoznačně plodují, protože loni měl na váze úbytek 1,30 kg, letos 2,50 kg. Za leden 2022 úbytek na váze 2,50 kg. To se rovná, ploduje se. To se rovná, bude víc varoázy. Jo? Tak tady už máme klasickou 24. Jo, zase není co dodávat, to jsou prostě klasický včelstva tady, jo. Toto je dokonce chovná, B142 chovná, jo, takže prostě jediný, co udělám, tak zkrátka jenom tady otočím s uzávěrem a to je všechno, jo. Tam prostě nemá vůbec cenu, jako vůbec dělat. Jo, tady máme izolátor chmary, jo, zase, to už jsou normální včelstva, jsou trošičku níž, ale přece jenom jsou výš než ty pod těma dřevěnýma krmítkama. Jo? Co byl první snímek vlastně z těch dřevěných krmítek. Zase 1, 2, 3, 4, 5. Ten izolátor je za 2, takže jak kdyby 6, ale říkejme 5. Jo? Tady je ten kratší ještě výfrez. Jo? Vidíte, že tohle je ten kraťuličký. Jo? Teďka v těch izolátorech je posem. Jo? Tady je 7-8 cm. Jo? To byly ty první prototypy, který jsem používal já. Jo? Takže to máme tohle. Ještě v rychlosti doděláme tady ty 3. Jo? Tady bylo zvápenatění, kdo si vzpomíná. Tak tady jsme probírali, hned jsou staženější víc. Jo? Jsou jenom na 2+2. Jo? 2+2, polštář mají. Jo? Není co řešit. Jo? Tady možná někdo ještě se vrátí, Luboši. Tady někdo by možná chtěl mít dotaz, proč pod 24 nedávám polštář. Já 24, další 24 pod ně nedávám. Jo? Nechám to takhle, protože 17 to jsou včelstva jenom na oddělky. Já u 24 vlastně mám rámkou míru 24 jenom na oddělky, které ale nestíhám prodávat v létě, které v létě dělám. Ano, na jaře. Jo? Ale vůbec nemám čas tady v létě vytáčet 700-800 včelstev a ještě vydávat oddělky. Jo, to prostě není v mých silách. Takže oddělky zase na 24 budou až ty vyzimované. Jo?
Takže tady je 34. Jo, uvědomte si zase všichni to, že na té 34 to není včelstvo, který je krásný na 24. Na 24 by bylo takový. Jo, na jedné. Tohle je 34. Jo, takže prostě je daleko vyšší. Jo, no nádherný. To, když se rozleze, tak to je prostě úplně úžasný včelstvo. Jo, tady se dával izorátor chmary 10. září. Tuším, že zase při tom kurzu. Jo. Tak, a tady zase, jo, jenom zkrátka odlípnem, pomaličku odděláme. Vidíte ten malinký izolátor, někdy se může stát, že ta matka vyběhne pozdějc, anebo se pro ně tam musí zajít. Tak, a nyní se pojďme podívat na ty plemenáče.